Milí posluchači, já vás vítám. Je středa 17.8.2022. Dnes si povíme například něco z italské politické scény z nadcházejících voleb, které se budou konat 25.9.2022. A máme tady kandidáty z řad televirologů. V Itálii se jim říká virostar, jako že hvězdy, star, televizní hvězdy. Takže virostar, což je samozřejmě to, jak je nazývají lidé mezi sebou a samozřejmě se to objevuje i v novinách. Mnozí novináři přejímají různé přezdívky. V italštině pak toto je velice běžné a velice dobře, snadno a vtipně se ty přezdívky v tomto jazyce tvoří. Podíváme se, co do svého programu zahrnuje středopravice a samozřejmě na druhou stranu, jaká témata převládají u italské levice. Ještě předtím si povíme o takzvané karanténě light, tedy lehké karanténě, jak to nazývají zde v Itálii, jak vlastně po pádu Draghiho vlády vzplála volební kampaň a je to tady jeden velký, když to tak řeknu, binec a jediná jistota, která zde vlastně stále trvá a odolává, je prakticky covid, takže o tomto si povíme úplně na začátku, jaké tady byly sliby, co se týče karantény a rozvolňování a přeze všechno stále zde, na rozdíl od jiných míst v Evropě, furt nějakým způsobem trvají některé celkem nesmyslné restrikce. No a podíváme se samozřejmě i na informace z domácí půdy, takže já vám přeji pěkný poslech. Takže začneme zprávou z 12. srpna 2022. Po pádu Draghiho vlády vzplála volební kampaň a každý den produkuje překvapení nebo takzvaná pyrotechnická prohlášení, jak by se to dalo nazvat, některých kandidátů. Ale bohužel jedna jistota v Itálii stále odolává. Covid. Odcházející vláda má také mezi svými povinnostmi pokračování ve sledování a boji proti pandemii, kterou v těchto aktivitách vede mlčící bývalý ministr zdravotnictví Roberto Speranza. Ve velké části západní Evropy se covid, navzdory občas rostoucím číslům nákazy, i když s mírnějšími příznaky, nyní zdá být vzdálenou vzpomínkou. Například ve Švýcarsku byl konec pandemie vyhlášen dokonce již v únoru. Naproti tomu v Itálii stále zůstávají v platnosti velmi restriktivní pravidla týkající se izolace a karantény, která měla být brzy uvolněna. Na konci července náměstek ministra zdravotnictví Andrea Costa řekl, že je přesvědčen, že nyní musíme s tímto virem žít. Aby toho bylo dosaženo, bylo by nutné revidovat pravidla pro pozitivní asymptomatické pacienty. Zástupce tajemníka předpověděl možné snížení omezení, zejména snížení karantény na 5 dní, takzvaně lehkou karanténu, až po možnost její eliminace pro asymptomatické pacienty, která jim dá možnost chodit do práce třeba jen s nasazením FFP2.
Toto uvolnění pravidel by posloužilo především k tomu, aby zemi znovu neblokovalo, což by stále působilo dramatické ekonomické potíže mnoha kategoriím pracovníků. Mezitím jsme se prakticky dostali do půlky srpna, kam se tedy poděla dlouho očekávaná lehká karanténa. V Itálii zvaná karanténa light. Dva z nejuznávanějších odborníků, kteří během pandemie neměli vždy podobné myšlenky, se zdají být ve prospěch lehké karantény, i když různými způsoby, jak uvádí Adnkronos Salute. Matteo Bassetti, ředitel infekční kliniky San Martino v Janově, a Walter Ricciardi, konzultant ministra zdravotnictví a profesor hygieny na Katolické univerzitě. Bassetti má námitky proti ministerstvu zdravotnictví, za což ho některé noviny dokonce dávají jako možného kandidáta s příští vládou. Před 4 týdny vyhlášená lehká karanténa ještě nebyla formalizována, a proto podle Bassettiho tato nečinnost ministerstva poškozuje Itálii. Pokud by byla současná pravidla izolace prodloužena do příštího podzimu, hrozilo by reálně riziko zablokování mnoha základních služeb a opětovné paralyzace Itálie, tvrdí ligurský profesor. Ustanovení je tedy nyní třeba rychle změnit, a to i proto, že již nyní zaostáváme za Evropou. Podle Bassettiho by nová opatření měla upřednostňovat jakousi personalizovanou karanténu bez dalších příznaků, s negativním výtěrem nebo po 48 hodinách i bez výtěru byste měli mít možnost jít ven. Walter Ricciardi na druhé straně zůstává konzervativnější. V zásadě spoléhá na zásadu, že v pandemii se pozitivní nemohou volně pohybovat a nakazit další lidi. Dny karantény by se však i podle profesora, ministerského konzultanta, měli přezkoumat a zkrátit, omezit je na nezbytně nutné, ale ne zcela odstranit. Vládou přislíbená lehká karanténa, v Itálii takzvaná light, po které touží mnoho produktivních kategorií a mnoho italských občanů, se nyní stává heavy, těžkou záležitostí. Bývalému italskému ministrovi zdravotnictví chybí vůle při schvalování nových pravidel a chybí mu vůle pro vydávání pozitivních prohlášení. Takže takto se v Itálii v tisku například na toto téma vyjádřil novinář Andrea Gebbia. Nyní se tedy přesuneme do speciální zpravodajské kategorie. Virologové v politice. Krizanti je kandidátem levice. O virologovi Krizantim jsme si v minulosti říkali, je to prakticky specialista zanzarologo, to znamená, že studoval komáry. No, článek redakce internetových novin Zuppa di Porro, známého novináře a televizního moderátora jménem Nicola Porro, je ze 16. srpna 2022 a já bych vám ho přečetla, jelikož opravdu velice dobře to zde bylo definováno. Takže na obrátky virologů dodám jako korouhvičky ve větru, jsme si už zvykli. Není tedy překvapením, když přesně před 2 měsíci
Andrea Crisanti ujišťoval, že nechce kandidovat. Vyloženě se o tom vyjádřil, touto větou řekl, o tom vůbec nepřemýšlím. A nyní udělá ten velký skok. Mezi řadami demokratické strany bude také Virostar, takzvaná virologická televizní hvězda. Jeden z nejdotazovanějších mikrobiologů pandemické éry, co se týče samozřejmě Itálie. Crisanti by měl být lídrem evropského volebního obvodu demokratů a progresivistů. Demokratická strana a Hnutí pěti hvězd už to zkoušeli v minulosti, když se hlasovalo o doplňujících hlasech o veronské křeslo. Tehdy Virostar, budeme ho takto nazývat, odmítl, ale tentokrát ne. Přestože jsou známy jeho sympatie k levici, je třeba podtrhnout určité nesoulady. Za prvé, mikrobiolog se kandiduje bok po boku s ministrem Sperancou, rovněž na volebních listinách takzvaných demokratů. Přestože se ti dva nejednou neshodli na řízení epidemie, Crisanti tak říkajíc v březnu tvrdil, že je přesvědčen, že je nutné všechno ihned od konce ledna liberalizovat. Nečekal bych, protože čekání bylo kontraproduktivní, říkal Crisanti. Pokud je v radě ministrů někdo, kdo vždy zatáhl za ruční brzdu, když bylo potřeba vybrat, jak znovu otevřít neboli rozvolnit, je to určitě Speranza. Budou spolu vycházet, když jsou teď soudruzi na jedné listině? Vysvětlí mu, jak řekl před několika měsíci, že s omikronem je rouška k ničemu? Za druhé, Andrea Crisanti podal v posledních měsících posudek státnímu zástupci republiky Bergamo, který vyšetřuje první vlnu covidu ve Val Seriana. Při této příležitosti řekl, že se objevily kritické problémy v tom, že se nepodařilo vytvořit červenou zónu, ale také to, že uzavření oblasti Bergamo, jak požadovalo vedení kraje, mohlo zachránit mnoho životů. ANSA, což je tisková agentura, hlásila o 2000 až 4000 méně obětí. Aniž bychom zapomněli na kritické otázky při uplatňování národního anti-covid pandemického plánu. Není trochu zvláštní, že kontrolor, byť technik státního zástupce, nakonec kandiduje s možnou kontrolovanou, zde dodám, v jakési závorce ovládanou osobou Speranza and Company, jak to nazvali autoři článku. Crisanti není první a nebude ani poslední virolog v politice. Speranza se již rozhodl nominovat Piera Luigiho Lopálka, bývalého radního v Pulli, zatímco se zdá, že Matteo Bassetti řekl ne, zůstává nicméně dostupný pro případné ministerstvo v případě vítězství pravice. A tímto si myslím, že to samozřejmě s našima virologama v politice nekončí. A nyní si povíme něco o programu, o volební kampani středopravicové koalice v Itálii. Jistým programem je určitě, nebo bodem v programu je určitě velké ne metodám italského ministra zdravotnictví Speranza, nebo bývalého již teda ministra zdravotnictví. No a silným bodem je rovná daň, flat tax. A
Těch bodů dohromady středopravicová koalice představila 15. No a podíváme se teda na nějaký ty základní volební kampaň středopravice vlastně před těmi volbami toho 25. září oficiálně začala a ten program byl představen 11.8.2022. Tato koalice představila 15 programových bodů, na kterých budou Meloni, Salvini a Berlusconi zakládat svou exekutivní činnost v případě vítězství ve volbách. Program se v zásadě dělí na tři základní témata. Rovná daň, prezidencialismus a odmítnutí pandemického systému založeném na uzavření a omezení, který nastolil v Itálii ministr zdravotnictví Speranza. Dle návrhu, který představuje Salviniho Liga již léta, je všem zaměřeno na snížení daňové zátěže pro rodiny, podniky a osoby samostatně výdělečně činné. Rovná daň bude rozšířena na živnostníky do 100 000 eur obratu, doprovázená snížením daňového zatížení ve prospěch podniků a pracovníků. Co se týče prezidencialismu, středopravice navrhuje přímou volbu prezidenta republiky, reformu justice a vrchní rady soudnictví, která byla v referendu zamítnuta kvůli nedosažení kvora. Implementace cesty již započaté pro uznání autonomií. To je doprovázeno opatřením na právní zjednodušení, které se skládá ze změn zákoníků o zadávání veřejných zakázek a trestních a občanskoprávních procesů. Co se týče pandemie, bude italský středopravicový přístup založený na propagaci respektu, tedy ctnostného chování a bez komprimace individuálních svobod. Zde vyjmenuji přesně body týkající se bodu ochrana zdraví, rozvoj místního zdravotnictví a územní medicíny posílení, prediktivní medicíny a nárůst pracovní síly lékařů a zdravotníků. Další bod. Aktualizace pandemických a nouzových plánů a revize národního zdravotního plánu. Mimo pandemii obnovení rutinních služeb a screeningových postupů, zkrácení čekacích dob. Rozšíření lékařských zdravotních služeb bez poplatků. Bojovat proti pandemii COVID-19 prosazováním ctnostného chování a strukturální úpravy, jako je řízená mechanická ventilace a zkvalitnění dopravy bez omezování individuálních svobod. Reorganizace specializačních škol ve zdravotnické oblasti a revize Národního plánu pro boj proti rakovině. V tomto případě bude tedy naprosto jiný přístup ke zdravotní péči zaváděný v těchto dvou letech, tvořený zelenými propustkami, porušováním nejzákladnějších svobod, neočkovaných a neustálých uzavírek. Stěžejní je také výzva energetické soběstačnosti s cílem vytvořit vrty zemního plynu s ohledem na udržitelné využívání zdrojů až po definici pozice budoucnosti Itálie ve světě. Země řízená pravicí bude plně součástí Evropy, Atlantické aliance a Západu. Uznání členství v EU však nepodkope cíl revize pravidel paktu stability a správy ekonomických záležitostí
spolu s ochranou národních zájmů při projednávání evropských legislativních spisů. Mezi jinými opatřeními připomeňme návrat k Salviniho bezpečnostním dekretům v boji proti nelegálnímu přistěhovalectví, zvýšení výše jednorázového šeku a zvýšení hotovostního stropu, protože v Itálii se může v hotovosti platit pouze do určité částky, takže zaplatit vlastně někde v obchodě můžete do 1000 eur a vložit někomu na účet peníze v hotovosti, poslat můžete do 2000 eur, jinak všechno ostatní se musí vlastně převádět bankama. No a ještě bych se chtěla dotknout témata migrace. Jistě jste slyšeli, že zde máme další šílené rozhodnutí EU, že ani násilným migrantům se nesmí upřít přijetí. I tváří v tvář migrantovi, který je zodpovědný za zločiny a násilné činy, musí Itálie zaručit jídlo, ubytování, dotace, na denní výdaje a oblečení, píše ve svém článku v Il Giornale ze 12.8.2022 novinářka Francesca Galici. Evropa opět vyčnívá proti Itálii a zavazuje zemi, aby udržovala, a to i ekonomicky, migranty, kteří jsou zodpovědní za zločiny a násilné činy na jejím území. Tak to rozhodl Evropský soudní dvůr se sídlem v Lucemburku po sporu zahájeném senegalským přestěhovalcem, který byl vyloučen z plánu přijímání ustanovením prefektury Florencie. Prefekt jednal po násilném útoku muže na obsluhu železnice, která mu bránila v nástupu do vozidla, protože neměl jízdenku. Noviny Il Tirreno, které o novinkách informovali, jako první vysvětlují, že souběžně se stížností a trestním řízením, které proti Senegalci stále zůstává otevřené, tentýž imigrant napadl akt prefektury v Toskánsku. V tu chvíli tváří v tvář zjevně nespravedlivému rozsudku, to bylo státní zastupitelství, kdo se odvolal ke státní radě. Ten si ale, aby mohl rozhodnout, musel vyžádat stanovisko Soudního dvora Evropské unie, který se loni 1. srpna vyjádřil, že zrušení plánu, který zahrnuje zajištění stravy, ubytování, dotace na denní výdaje a oblečení pro migranta, i když byl původcem násilných a vážných činů, v každém případě představuje újmu na jeho důstojnosti. Soudní dvůr rozhodl, že zrušení přijetí vždy představuje nepřiměřenou sankci, protože poškozuje lidskou důstojnost. Rozhodnutí evropských soudců vychází ze směrnice o migrantech číslo 33 z roku 2013, u které členské státy Unie zaručují přístup ke zdravotní péči za všech okolností a zaručí všem žadatelům slušnou životní úroveň. Soudní dvůr proto ve svém rozhodnutí prohlašuje, že italský zákon s dekretem o přijetí z roku 2015 je v rozporu s evropskou legislativou, protože mezi sankcemi pro násilné migranty ve skutečnosti zahrnuje možnost zrušení materiálních podmínek pohostinství. Postižený migrant ho tedy bez ubytování, jídla, oblečení a dotací připravuje o slušnou životní úroveň. Itálie se proto bude muset podle Evropského soudního dvora dále starat také o subjekty, které jsou zjevným nebezpečím pro veřejnou bezpečnost. Vedle škod, urážek naší země nebo jinak řečeno Italů vždy hrají roli paroháčů a bitých. Nejen, že podle Evropy musí zůstat přístavy naší země otevřené, mluvíme samozřejmě o Itálii, ale občané musí svými daněmi platit i
migranty, kteří do naší země přijíždějí a páchají zločiny, protože jinak je poškozena jejich důstojnost. A kdo myslí na důstojnost Italů? Když už jsme u toho, tak se pojďme podívat zase na data z webu Ministerstva vnitra Itálie. Takže ke dnešnímu ránu 17. srpna 2022 připlulo nelegálním způsobem do Itálie 48 939 migrantů, a to od 1. ledna tohoto roku. Za stejné období minulý rok připlulo 34 835 nelegálních migrantů a v roce 2020 jich bylo 16 363. Takže zde máme i srovnávací tabulku. No, podíváme se například pouze 13.8. tohoto roku v jeden jedinej den připlulo 1439 migrantů tímto nelegálním způsobem za jeden jediný den. Pak samozřejmě 14. 339, 15. 268, včera jich bylo 645. Takže takto si tady v Itálii žijeme. No a podíváme se, kdo nám vede tabulku. Takže jako první, na prvním místě jsou Tunisané 9737, druhé místo Egypt 8843, Bangladéš 7659, Afghánistán 3697, Sýrie 2837, Pobřeží slonoviny 1868, Eritrea 1477, Guinea 1262, Pákistán 1041, Irán 872 a zbývající číslo, tedy 9646, jsou další různé národnosti. A nyní se podíváme ještě na zprávy z Vatikán News. Máme tady ze 16.8.2022 zprávu, co se týče použití technologií. Rufíny, pouhé propojení ke komunikaci nestačí. Prefekt dikasteria pro komunikaci na letošním světovém kongresu Sinis v Soulu prohlásil. Jediný způsob, jak reagovat na výzvu technologie, je nepovažovat ji za modlu. Amedeo Lumonaco, Vatican News. Jsou věci, které technologie nemohou nahradit, jako je například svoboda, jako je zázrak setkání mezi lidmi, překvapení z nečekaného obrácení, jiskra vynalézavosti, nezištná láska, prohlásil Paolo Ruffini na Světovém kongresu katolické sítě Signis, Mezinárodního sdružení katolických profesionálů v oblasti komunikace. Akce, která je letos zaměřena na téma mír v digitálním světě, probíhá v Soulu až do 19. srpna. Právě jihokorejská metropole se chystá jako první město překročit hranici metaverza a zefektivnit své služby. Hyperkonektivní, ale také osamělý. Prefekt dikasteria pro komunikaci připomněl, že technologie, která je plodem lidské vynalézavosti, dnes umožňuje telekonference, telemedicínu či elektronický obchod, které byly ještě před několika desetiletími nemyslitelné. Zdůraznil však, že paradoxem dnešní doby je, že jsme hyperpropojení a zároveň osamělí. Problém je právě zde, když už neexistuje komunikace, ale pouze spojení, zdůraznil. V takovém případě si musíme klást otázky, provést osobní a kolektivní zpytování svědomí a zodpovědět si, jak je možné být zároveň hyperpropojený a
strašně osamělí, co chybí v našem propojení, aby se tato osamělost vyplnila. Jediný způsob, jak reagovat na výzvu technologie, řekl Paolo Ruffini, je nepovažovat ji za modlu, ale také ji nedémonizovat, nevěřit, že je pověřena úkolem vykoupit lidstvo, ale také si nemyslet, že na ní závisí jeho zánik. Štěstí se nedá koupit. Paolo Ruffini také připomněl, že v roce 2014 v právě v Jihokorejské republice papež František při setkání s mladými lidmi ve svatyni Solmoe v odpovědi jedné dívce zdůraznil, že štěstí se nedá koupit. A když si koupíte štěstí, dodal papež, pak si uvědomíte, že je pomíjivé. Štěstí, které se dá koupit, netrvá dlouho. Jen štěstí z lásky přetrvává. Konzumerismus, pokračoval Paolo Ruffini, vyměňuje krátkodobé uspokojení za hlubší a trvalejší štěstí. Víme, že nejsme jen spotřebitelé, že pouze vztah založený na lásce, nás může učinit méně osamělými. Může trvat a může nás učinit šťastnými. A láska, poznamenal prefekt dikasteria pro komunikaci, je založen na této nejvyšší křehkosti, která spočívá v pocitu potřeby milovat, milovat a být milován, dávat a darovat se. Zde je kořen veškeré komunikace. Proto samotné spojení nestačí. Rizika komunit na sociálních sítích. Paolo Ruffini ve svém projevu dále zaměřil na komunity na sociálních sítích. Jak napsal papež František ve svém poselství k 53. dni sdělovacích prostředků. Tyto sítě nejsou automaticky synonymem pro komunitu. Příliš často je jejich identita založena na opozici vůči druhým, vůči těm, kteří jsou skupině cizí. Příliš často se definuje to, co rozděluje, a nikoli to, co spojuje. Dává se prostor pro podezírání a ventilaci nejrůznějších předsudků etnických, sexuálních, náboženských a dalších, a to, co by mělo být oknem do světa, se stává výkladní skříní, v níž se projevuje vlastní narcismus. Nový humanismus. Výzvou dobré žurnalistiky, která je i výzvou kladenou sdružení Signis, je najít nové způsoby nové komunikace, kontaminovat žánry a jazyky zaměřením na dialog, nikoli na marketing myšlenek, na inteligenci jako morální kategorii, nikoli na fanatický moralismus davu. Je zapotřebí kreativity, jako nedávno řekl papež v Quebecu, abychom se dostali k lidem tam, kde žijí, a našli příležitosti k naslouchání, dialogu a setkání. Musíme se vrátit k podstatě a nadšení ze skutků apoštolů. Katoličtí komunikátoři, katoličtí novináři, všechny muži a ženy dobré vůle, kteří se angažují na obtížné a velké frontě, kterou je komunikace, mohou být protagonisty nového humanismu, stělesněného v aktivních a participovatných komunitách, příkladem nové myšlenky občanství. Světový kongres Signis, Světové katolické asociace pro sdělovací prostředky, osobní setkání, virtuální konference o používání médií, včetně sociálních médií, k tomuto horizontu směřuje práce letošního světového kongresu Signis. Používání digitálních médií, zejména sociálních médií, uvádí se v poselství, které papež František zaslal v červenci před zahájením tohoto kongresu, vyvolává velké množství závažných etických otázek, které vyžadují moudrý a prozíravý úsudek ze strany komunikátorů a všech, kterým jde o autenticitu a kvalitu lidských vztahů. Někdy a na některých místech
se mediální stránky stávají místem toxicity, nenávistných projevů a falešných zpráv. Při řešení této výzvy může Signisce hrát důležitou roli prostřednictvím mediální výchovy a sítě katolických médií a bojem proti lžím a dezinformacím. Takže tento kongres právě probíhá v Soulu až do 19. srpna. A nyní si poslechneme zprávy z aktualit. Je to převzaný pořad Tomia Okamury z jeho facebookového profilu a jsou to zprávy z 16.8., kde vlastně zahrnuje ty nejdůležitější body dění na české scéně. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a facebookovém profilu u dnešních aktualit. A je toho hodně zajímavého. Vláda Petra Fialy z ODS chce zrušit podporu stavebního spoření. Řekl to ministr financí Zbyněk Stanjura z ODS. Tuto změnu, tedy zrušení podpory stavebního spoření, podporuje i premiér Petr Fiala a také předsedkyně TOP 09 Pekarová Adamová. A já za hnutí SPD říkám jasně, že hnutí SPD zásadně odmítá ukončení státní podpory u stavebního a důchodového spoření. My chceme, aby stát nadále podporoval stavební a důchodové spoření. Fialova vláda jde přímo proti slušným občanům a je to další asociální krok proti lidem, kteří si plánují pořídit vlastní bydlení. Vláda odmítá řešit dostupnost bydlení pro naše občany a ještě navíc hází lidem klacky pod nohy. Stavební spoření využívají více než 3 miliony našich občanů. Stát jim přidává 10%, maximálně 2000 korun ročně. Pojďme k druhému tématu. Jelikož Fialova vláda nadále odmítá řešit drahé energie a pomoc lidem, tak dnes SPD spolu s hnutím ANO, jsme dvě opoziční strany ve sněmovně, tak jsme podali další mimořádnou schůzi sněmovny, kde budeme opět požadovat na vládě Petra Fialy, aby řešila energetickou krizi, zdražování a hrozící růst nezaměstnanosti. Vláda Petra Fialy totiž na naše občany úplně kašle. A ministr průmyslu Jozef Síkela za hnutí STAN navrhuje teď novou závaznou vyhlášku pro občany, stanovující pravidla pro vytápění a dodávku teplé vody. To jsou ty návrhy, abyste si vzali svetr. Síkela tyhle úspory navrhuje pro případ, cituju, že by ruský diktátor Vladimír Putin dále eskaloval svou energetickou válku, konec citátu ministra Síkely za hnutí STAN. Prosím, aby pan ministr Síkela nelhal. Putin nám rád prodá plyn i ropu a za výhodné ceny, jak vidíme na příkladu Maďarska i jiných států. Stačí, když Fialova vláda a Evropská unie přestanou dělat vše, aby nefungovaly plynovody a ropovody a aby nebylo možné za suroviny Rusku zaplatit. Pokud bychom zítra otevřeli kompletně dokončený plynovod Nord Stream 2, tak ceny plynu násobně klesnou z minuty na minutu. A s ním i ceny elektřiny, potravin, hnojiv a tisíců dalších produktů. Ptejme se Fialovy vlády a západních politiků, proč tohle nechtějí? Kvůli sankcím rekordně chudnou občané České republiky, zatímco Rusko má rekordní zisky. To SPD nechce. My v SPD chceme, aby měli naši občané co nejvyšší životní úroveň v bezpečné zemi. Měli bychom vědět, že bez levných surovin, bez levné energie nebude Evropa konkurenceschopná. Už dnes hrozí, že 30% našich zemědělců a na ně navázaných producentů může zkrachovat kvůli nerovným dotačním podmínkám oproti zahraničí, které navíc současná Fialova vláda ještě prohlubuje. Krach každého zemědělce znamená další zdražení potravin, další ožebračení českých domácností. Není třeba omezovat teplotu v nemocnicích a v domácnostech. Stačí nakoupit plyn a je po problému.
Plynu je dost a Gazprom nemá problém prodávat. Problém jsou dnes plynovody, kdy opravu zpožďují unijní sankce. Tak buď rušme sankce, nebo zprovozněme Nord Stream 2 a plynu bude víc než dost. A pokud to vláda odmítá, tak je viníkem drahoty Fialova vláda. Ukazuje se, že bohužel největším nepřítelem republiky a občanů je neschopná a nekompetentní vláda Petra Fialy z ODS. A pojďme ke třetímu aktuálnímu tématu. Soud pravomocně zamítl nároky europoslanců KDU-ČSL Zdechovského a Svobody, abych se jim omluvil skrze televizi, noviny a na půdě poslanecké sněmovny, a rozhodl tak, že mám na svém facebookovém profilu uveřejnit, že pro sankce vůči České republice nehlasovali. Nadále tedy platí, jak už jsem říkal, že oba pánové, tedy oba europoslanci KDU-ČSL Zdechovský a Svoboda, hlasovali proto, aby Česká republika a další země Evropské unie přijali odpovědnost za přesidlování a přijímání uprchlíků. A europoslanec od lidovců Zdechovský je opravdu pěkný vykuk. No, mimochodem, oni se to teďka snaží různě vysvětlovat a převracet proti mně, ale skutečnost je taková, jako jsem vám řekl. A europoslanec od lidovců Zdechovský je opravdu pěkný vykuk. Cituju titulky z médií, články z médií. Chlubil se, že chrání peníze Čechů. Před lety však Zdechovský špinavé kšefty obhajoval. Další nadpis, další článek. Tomáš Zdechovský, KDU ČSL, ještě před pár lety pracoval pro společnost, která doslova obrala o peníze desítky lidí. To jsou titulky článků v médiích. Konkrétně šlo o půjčky. Na půjčkách by nemuselo být nic špatného, kdyby u firmy, kterou zastupoval Zdechovský, vše neobsahovalo jeden v úzovkách drobný háček, který lidem peníze z kapsy pouze vytáhl, než aby jim jakoukoliv půjčku zajistil. Případem se zabýval i pořad České televize Černé ovce, který natáčel i se Zdechovským. Jenž podivné praktiky společnosti CPE Credits of Private Equity obhajoval. CPE si u svých klientů vyžádala poplatek za zprostředkování půjčky, lidé firmě zaplatili, ale přesto se nikdy své půjčky nedočkali. Tak, to je k tomu europoslanci KDU-ČSL Zdechovskému. Pojďme k dalšímu tématu. Prosazujeme vyslovení nedůvěry vládě Petra Fialy. Tato neschopná a škodlivá vláda prostě musí skončit. Předseda hnutí ANO Andrej Babiš minulý týden připustil možnost vyvolání hlasování o nedůvěře vládě Petra Fialy z ODS ve sněmovně. Hnutí SPD tento názor prosazuje od samého začátku jmenování této vlády prezidentem republiky v prosinci loňského roku a jsem rád, že nyní hnutí ANO konečně tento náš požadavek sdílí také, protože ještě přednedávnem se k nám nechtěli připojit ohledně hlasování o nedůvěře vládě. Pro svolání schůze sněmovny pro hlasování o nedůvěře vládě je totiž potřeba podpisy minimálně 50 poslanců a hnutí SPD má pouze 20 poslanců, takže to ke svolání této schůze nestačí. Hnutí SPD tento návrh na svolání schůze o hlasování o nedůvěře vládě Petra Fialy samozřejmě podpoří. Tato vláda není vládou odborníků, dávno ztratila důvěru veřejnosti a nemá schopnosti řídit zemi v době ekonomické a potravinové krize. Vzhledem k otřesnému stavu veřejných financí, rostoucí inflaci, poklesu životní úrovně i osobních úspor občanů, vzhledem k nejistotě týkající se zásobování plynem jak firem, tak domácností, vysokým cenám pohonných hmot, energii, bydlení a potravin, je potřeba říct Fialově vládě jasné ne. A bylo toho prostě dost, musíme říct, této vládě. Protože prostě široká veřejnost, kromě plamenných projevů členů vlády, jak to prý zvládneme, nezaznamenala jediný hmatatelný krok tohoto kabinetu, kromě korupčních skandálů předních koaličních politiků. A pojďme k poslednímu tématu dnešních aktualit. Premiéru Fialovi nedůvěřuje 70% našich občanů. Zářijové volby tedy budou v úzovkách referendem o Fialově vládě. Premiérovi Petru Fialovi důvěřují jeho
vlastní spoluobčané dokonce nejméně z premiérů či prezidentů světových demokratických států. Petr Fiala jako předseda vlády dopadl dokonce nejhůře ze všech sledovaných světových státníků. Vyplývá to z mezinárodního průzkumu společnosti Morning Consult, který zveřejnila minulý týden televize Nova. Fialovi nedůvěřuje 70% našich občanů a má důvěru pouhých 23%. Společnost Morning Consult zároveň sleduje, jak lidé vnímají směřování své země. I v tomto ohledu je na tom Česko špatně. Na správné cestě je jen podle 20% občanů. Tím se pouze potvrzují názory SPD, že premiér této země není muž na svém místě. Není to muž na svém místě. A veřejnost je o tom přesvědčena. Přijďte proto prosím ve dnech 23. a 24. září k volebním urnám, které budou zároveň referendem a vysvědčením stávající vládě, a dejte svůj hlas prosím kandidátům SPD. Jsme jediné vlastenecké hnutí zastoupené ve sněmovně a pokud chceme, aby nás bylo více slyšet, potřebujeme právě vaše hlasy. Děkujeme. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám krásný den, přeju vám úspěšný týden, ať se vám daří, užívejte si ještě léto a já se s vámi těším zase brzy opět na viděnou na svém YouTubeovém, Facebookem profilu či na mých dalších profilech na sociálních sítích. Mějte se hezky.